Zdravím vás na e-shopu Pokud uvažujete o nákupu jednokolky a nevíte si úplně rady, kterou zvolit, tak dnešní video by vám s tím mělo rozhodně pomoct. Tak, máme tady čtyři nejčastěji prodávané modely od německého výrobce Quax. Máme tady model Only One, to je úplně nejlevnější, ať už pro, uh, pro děcka, anebo když někdo váží do nějakých uh, 70-80 kg. Uh, pak tady máme už takovou, takový střed, uh, model Luxuska, která, kterou třeba já jsem koupil svým bráchovi, který vím, že na tom jako nebude dělat žádné extrémy, ale chtěl jsem mu už koupit něco lepšího, ať to vydrží a nemá, nemá žádné problémy. Mimochodem, u ní si můžete všimnout, že tady je niž sedlo než u všech ostatních, protože v balení je sedlo s krátkou, s krátkou sedlovkou a v balení je taky pak ještě dlouhá sedlovka kdyby si to koupil někdo větší, a ještě klíč, to je jediný model, u kterého ještě dávají klíč, nevím, no ale každopádně klíč doma větší tam z vás asi má. A každopádně u těch ostatních se počítá s tím, že tam dají rovnou dlouhou sedlovku a když je někdo malý, tak si to vždycky pilkou na železou může zkrátit, ale prodlužovalo by se to špatně. Tak, když půjdeme k dalšímu modelu, tak tady je ještě Kuax Profesionál, to už je uh, jednokolka pro ty, kteří chtějí něco, co opravdu dlouho vydrží. Třeba já ji mám jako osobní jednokolku tyjo, už nějakých možná 7 let bez problému. Prostě všechno prakticky původní, dal jsem si tam časem jako lepší pedály, ale, ale to je všechno. Tady je model s bílou pneumatikou, která nedělá čmohly v tělocvičně, ale mají ještě žlutou, taky krásná. No a pak, když víte, že vás láká trošku nějaký pojezd v lese, nebo že chcete se naučit vyskočit třeba na takovýhle teras, seskakovat z překážek, vyskakovat na, palety, tak si pořídíte Muni jednokolku, tady to je Muni Start, která je za super cenu a už vidíte, že má, že má tlustější kolo. Jo? Největší rozdíl to samozřejmě bude oproti té oproti tý Only One. Jo. To je prostě tak tahle ta jednokolka opravdu je dělána na to, aby vydržela ty nárazy, ty dopady. Jinak pojďme se ještě říct, obecně, jako jo, když je levnější jednokolka, v čem může být horší, než když si koupím nějakou dvakrát, třikrát dražší. Tak největší rozdíl je třeba v rávku, jo, protože ten ráfek u těch levních jednokolek je jednoduchý, i ten výplet není tak pevný, to znamená, když na tom bude jezdit někdo těžší, anebo když budete pravidelně si obrubníky, vyskakovat třeba nějaký schody, tak dřív se vám ten ráfek zdeformuje, budete tam mít osmičku, kdežto u těch tady Tady vlastně to za stolik nehrozí. Jo? Pak další rozdíl je v tom, že třeba u tady těch dvou levnějších jednokolek jsou ocelové kliky. Tady už máte hliníkové kliky, takže se šetříte nějakou hmotnost. Zásadní docela rozdíl je v tom, že tady u těch levních jednokolek máte tu kliku nasazenou na čtyřhranu. To znamená, když zase bude to těžší člověk, anebo když budete na tom skákat, tak časem se tam udělá drobná vůle. Ten čtyř hran se prostě vymačká. Kdež to ta Profesionál a Muni, ty už mají ty kliky nasazený na jiném středu, Isis nebo je víc modelů. Každopádně ten princip je ten, že už to není čtyř hran, ale je to spousta takových vroubků, takže to drží na větší ploše a rozhodně to nevymačkáte. Jo? Takže už je taky skoro nezničitelný. Takže tolik asi jako ty hlavní a zásadní rozdíly. Jinak teda ještě co můžete mít za dilemata je průměr kola. Nejčastější je průměr 20 palců, na tom jezdí už děti a i dospěláci. S tím, že když se podíváte na tu tabulku velikostní, tak když si koupíte větší kolo, tak máte tu výhodu, že na jedno šlápnutí ujedete delší trasu, takže jako dopravní prostředek je to lepší. Ale třeba na učení je lepší mít tu menší jednokolku, protože je taková obratnější. Případně, když se na tom chcete naučit nějaký triky, tak se to učí mnohem líp, než když budete mít příliš velký kolo. Když to schrnu, tak prostě opravdu tím, že nabízíme víceméně ty jednokolky jednoho výrobce, tak pokud se rozhodujete mezi dvěma modelama, tak čím dražší model zvolíte, tím kvalitnější jednokolku dostanete. Dostanete kvalitnější, kvalitnější materiály, bude lehčí, bude odolnější. Na pouhý naučení, nebo když nevíte, jestli vás to bude bavit, nebo toho obdarovaného, jestli to bude bavit, tak klidně kupte nějakou levnou. Tady sice oficiálně na ty Only one, tuším, výrobce udává nosnost 70 kg, ale v pohodě mi na tom jezdil 85 kg člověk. Jako, jo, prostě ono vás to unese, ale už to pak nevydrží to, kdybyste na tom si to obrubníčky. Uh, jo, tak když si nejste jistý, jak moc to toho člověka bude bavit, klidně kupte levnější uh, a on si časem třeba koupí něco pořádného. Jestli chcete kupovat něco, co opravdu vydrží co nejdíl, uh, tak pojďte do těch do těch dražších, mm, neplatíte tam jenom jako za nějaký logo nebo za nějakou značku, opravdu jsou tam lepší lepší materiály. A Tabulku těch velikostí najdete teda na e-shopu Hops.cz a Hops.hsk vždycky u, u daný jednokolky e, ne, rozkliknete si tam článek kde si změříte dílku vnitřního švu a podle toho jakou největší jednokolku už si můžete pořídit e, a to je za mě asi všechno jestli máte nějaké dotazy e, určitě pište do komentářů, dejte nám like to nás vždycky strašně potěší odebírejte nás a budeme se těšit někdy na nějakým pojezdu ať to frčí a pevný nervy. Ahoj. Jo a bonus. Jestli se teprve na té jednokolce budete učit, tak určitě najdete naše YouTube video, jak se naučit jezdit na jednokolce. To je všechno. Myslím čau.